Strana 4, cvičení 3, přečteme si zadání. Řekněte a napište, které číslo je znázorněno na obrázku. Prohlížím si obrázek úlohy A a co tady vidím? Vidím zde velké bankovní šeky na 10 milionů. I milionové bankovní šeky cihly v hodnotě 100 tisíc a 10 tisíc a bankovky tisícová, stovková, 100 koruny, 10 koruny a koruny. No a já si pomocí takového rozvinutého zápisu zapíšu, co tady mám. Takže postupně. 10 milionové šeky jsou tady dva kde já začnu, aby se mě to sem vešlo? No, uvidíme. Tady. 2 krát 10 milionů. Tady mám znázorněno. Mezírky, mezírky, mezírky. Plus. Milionový je tady jenom jeden šek. Jednou krát 1 milion. Tak. Cihla. 100 tisícová, taky jenom jedna. Jednou krát 100 tisíc plus jedna cihla desetitisícová. Se mi sem asi nevejde do jednoho řádku, vidíme. Jedna bankovka tisíc, hodnotě tisíc korun plus tři Vejde. stovky. Plus dvě, odškrtnout, koruny, plus jedna koruna. Tak bezvládný. Tak teď si změním pastelku nebo barvu a budu to číslo znázorněné tady zapisovat. Takže nejdříve vezmeme ty miliony. 20. 1 milionů budu pokračovat 1000, 100 000, 10 000, tisíc, takže 11 111 000 a teďka stovky, desítky, jednotky 321 321. Tak, podíváme se na to druhé znázornění. Tak, co tady? A zrovna budu psát ten rozvinutý zápis. Můžete to zkoušet se mnou. Tak vidím tady jednou krát 10 milionů. Nezaplíst se do nul. Plus, pozor, dvakrát milion. 2 milionové šeky plus jo, 1, 2, 3 krát 100 tisíc 3 krát 100 tisíc tady je ještě plus jednou krát 10 tisíc a ještě je tady 3 x 1000 a už mám očkrtané všechno, ale správný rozvinutý zápis obsahuje i informaci o bankovkách nebo o řádech, které tady nejsou. Takže není zde žádná stovka 0 x 100, není zde žádná 10 koruna a není zde žádná koruna. Tak, takhle. Mm -mm. Tohle napíšu ještě jednou. Žádná 0x1. Tak změníme. Tak nejdříve ty miliony. 12 milionů, 100 tisíce, nebo tisíce, 100 tisíc, 10 tisíc, tisíc. 300. 13 313 a teďka nám tady, tohle by bylo jinak, jo? Tady máme něco, co nám tady chybí. Takže řád stovek, řád desítek, řád jednotek jsou nuly. 12 milionů 313 tisíc. Podíváme se na řešení. Mhm. Uh -huh. Bezvadný. Dal jsem to správně dohromady, takže jsem zapsal ta čísla, která tady jsou znázorněna správně. No a co vy můžete dělat? Pokud máte vyrobeny z papíru nějaké bankovky, cihličky, šeky, můžete si vzájemně skládat takhle znázornění. No a jeden složí, druhý může zapsat, které číslo ten předchozí znázornil.